Ještě před začátkem videa bych chtěl říct, že momentálně na mém e-shopu probíhá valentínská sleva, kde můžeš ušetřit až 10% celého nákupu. Sleva platí jak na moje trička, na moje mikiny i náramky a také i na trička od Maki. Takže jediné, co stačí udělat, je zadat kód Valentín na shrnutí objednávky a pak už to jenom odkliknout a poslat to. Zároveň jsme momentálně doplnili všechny stavy, takže momentálně máme všechny trička i mikiny momentálně skladem, takže jsou konečně dostupný i všechny velikosti. Nenech si to ujít a teď už si užij videjko. Čusem ze Šuvrejka a dneska už videjko z Minecraftu zase s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme další, konečně zase kraftění. Dneska budeme tentokrát, no, ne že kraftit, ale budeme dneska stavět ten nejlepší barák, co kdy v životě vy jste mohli, kdy v životě jako vidět. Dneska máme mapu, že Million Dollar House, kde ho teda asi evidentně budeme stavět, protože nic jiného jako nějak mi jako nenapadá, ale uvidíme, jak to v podstatě bude vypadat, protože už tady vidím, jak tohoto jsou Carpenter bloky, ne? Jo, jsme tady v krásném baráčku. Právě, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Zatím to vypadá jako, že tohoto je asi ten nejhorší, i když to bude možná Dirt House potom tam ten... Dobře, tak to jsem nečekal, že má Martin evidentně tenhle ten mod, no nevadí. Nicméně pokud se vám bude videjko líbit, už si hoďte like, když tady bude lidi 1000 likeů, bude to parádička jako vždycky a jdem se teda do toho pořádně vrhnout, dáme start a už to zastaví. Well, how do you like the house I built? You don't think it's very good? It has 4 walls and a roof. You think you can do better? Fine, I will start you in a $1 house and see if you have what it takes to make the $1 million house. Ale máme to? Palandu. Máme palandu? Ukaž to, počkej, otevři. No. Takže počkej. Já vám říkal, že teda, jak se nám líbí jako ten jeho baráček, který postavil, že to je jako krásný baráček, který má 4 stěny a jako strop. No ale prej, že jako my umíme jako lepší, jako jestli si to myslíme, tak jako je na to zvědavej. Tohle je momentálně teda $1 barák, který je fakt hnusný. Co si budeme? Martin, chtěl bys tam bydlet? Ano. Tak naschle. Ne, co tam je, co ty, co? Oh, recepty. Už jsou tady recepty, paráda, takže co tady teda máme? $10 barák, ten se kraftí ze 2 plenků, 1 koblu a jedné postele. A počkej, teda nevím... Jedna postel, nemůžu tohleto zničit. Taky si bá říkám, ale evidentně asi ne, což je docela taková škoda. A teď koukám, že jsou i místa, kam my můžeme potom ty baráky asi pokládat, čuž na to. Vypadá to tak? Ne, to ne, to ne. To bude tady budeme asi dolovat na 100%. Tady jo, máme, tam jsou dolevy. Jo, tady máme na kobl, hele. Generátor kobl. Oh, Cobblestone Breaker! Ale může jenom jeden, je tam Cobblestone Breaker, je to teda ta, jo. Je to pila a co tady? Spawnery. Jo, spawnery, nice. Tady to Tož vypadá tady... na nějaké rybaření. Oh, vypadá hezky. Fishing catches. Jasně, z fishingu ty vlastně můžeš získat plenky právě. Jo, a máme tady 2 rody, takže můžeme to. Můžeme oba, to je super. Parádička. No nicméně, co tady teda dal? Better, jo, tady jak se teda kraftí ta postel. Ze 2 vln a ze 2 plenků, takže naším prvním asi úkolem bude to, aby jsme teda získali teda 2 vlny a 2 plenky pomocí tady teda fishing rodů. Aby jsme teda si teda tady nabrali nějaký věci a mohli bychom teda aspoň teda tu postel teda nějak vykraftit. Proč jsem dostal stick? Není moc dobrý. Už máš plank, viď? Jo, ale dostal jsem zrovna ten nejhorší drop, který jsem mohl dostat. No a mě to nějak jako, jo dobrý. Proč jsem zase dostal stick? Já nechci sticky, boha, jako chápu, že sticky budou dobrý k... Tomu... Tak teď ještě jedna vlna. Mám jednu, mám jí. Z té potřebuje ještě víc vlny, takže z té ještě chvilku musíme teďkom tady rybařit. Já jsem to podělal. Nevadí. Potřebujeme teda 2 vlny a 2 plenky a potom nás... Ale já je mám. Jo, a potřebujeme teda 2 plenky a 1 kobl. Kobl můžeme sebrat tam. Tak jo, tak jdem to vykraftit asi. A když je krafťák? Tam byl, v tom Dirt Houseu. Jo? No. Paráda. Tak jo, počkej, já ještě vezmu teda kobl rychle. A... Já mezi tím půjdu vykraftit tu postel. To je v podstatě ta motorová pila, kterou jsme měli jakoby minulé, když jsme dělali tu milionovou a takhle. To je hustý. Ještě takhle udělaný. Dobrý. Tak, kobl nějaký. Máme 2 postele. Nabranej máme. Máme 2? Oh yes. A ok, tak mi hoďme jednu. A jo, ještě jeden plank. Plank. Já jsem to vše užil na postel. Aha, aha, tak dobře, tak nic, nevadí. Tak ještě teda jeden plank seberem rychle. Už to tam rovnou hodím. A to je v podstatě jakoby všechno, co už mám dáčku potřeba. Vážně mám vlnu. Čekal jsem to rychlejc, no dobře. A mám plank, dobrý, jdu to vykraftit. Tak, vykraftíme si nový baráček. Hej, a to je hustý, jako můžeš kraftit prostě baráky, nebo jestli dostaneš schematik? Jako teoreticky? Když by se to automaticky pak už postavilo, že prostě podle toho schematiku? Právě, jako jsem zvědavej, hele, koukej, co mám. O. Vlastně $10 barák a nevím, co s tím teď. Kam? Spawn house is on sponge, na sponge. Sponge je tady. Tady? Já jsem si myslel, že je zlato, víš. OK, tak hodíme to tady. Asi pravím? Ne? Pravím. Aha. Juhu, jak se to staví? Oh, to je top. Ha. Haha. Ha. Your $10 house is kind of sad looking. OK, no. Ha, ha, ha. Hej, to je hustý, to se mi fakt líbí, jak se takhle staví. To by mě reálně zajímalo, jaký je to teda mod, že se to takhle... Počkej, se ještě možná dělá. Dobrý. No. Tady byl nedrž starý. Oh, nice. Hele, can destroy trees. Takže můžeme zničit? Počkej, pojď to zkusit. Jo, jde to. Takže můžeme mít dřevo. Celkem jsou zvědavé, jestli se z toho... Ne, nepostaví se z toho další automaticky. To je škoda celkem. Ale máme, dostali jsme sapling. Ale já ho sebral, automaticky jsem ho odebral. Vezmi ho. Ne, oni se tam hodí. To je dobré, to je dobré. To se mi hodně líbí. Takže $10 barák dám pryč. Tady máme další teda recepty. Potom tady mám recept teda na postel. A pak mám dokonce ještě glass recept, jo. To jsem ještě měl předtím. To je ze 4 lahviček. A ty lahvičky teda potom ale teda nevím, kde máme teda udělat. No dobrá. Ale co teď máme teda dělat dál, tak mám tady další 3 recepty nový. $100 barák, to jsou teda 4 dřeva, plus 1 postel, plus 1 dveře, plus 2 kobly a 1 kompresovaný, přesně tak. Pak je tady teda compressing machine, který si můžeme teda vykraftit. Co spíš v tom můžeme dělat? Blocks that can be compressed, jasně, to je ten kobl, takže já ten kobl rovnou tam asi teda hodím. Jeden si teda asi u sebe nechám a máme rovnou kompresovaný jeden. A tím pádem ještě budu potřebovat 1 kobl, aby jsme to teda měli na ten lepší barák, OK. A pak tady teda recept na barák, my potřebujeme teda potřebujeme teda jedno to sklo, takže potřebujeme 4 lahvičky. Kde se ty cenají lahvičky? Maximálně napadlo, že by se možná mohli dát sehnat tady, jestli stejně spomnou vičky. To je pravda. Jo, jsou tady vičky. Jsou. Tady se budou spomnout vičky. Vidíš? Ale musíme asi dnes chvilku počkat, než se začnou spavnout, protože to je docela na prd. Vičky potom tady jsou. Co to je? To je... Jo, to je robot! Aha. Něco jako malý zombíci, akorát roboti. Hele, vička se spavnula. Z robota dostaneš iron. Hele, potion of healing tady. Oh, yes. Takže budeme mít první lahvičku, paráda. Další vička! A mám 2 lahvičky. Máš 2? Tak paráda, já mám tím pádem jakoby tak... Oh, nice. A já mám 10. Rychle, Martine, vypadni ho tam tuď. Čuš na to, za tebou, kámo. Těch robotů. Robotí army, tak jdu pryč. Robotí armáda. Potřebujeme teda, vykraftíš to teda sklo jedno? Jakoby prostě 4 lahvičky, jakoby má, když děláš krafťák. Jo. Počkej, ukáž recept. Jo, a já jdu ještě pro ten kobl jeden. Tak, vezmu si tady sekerku. Počkej, nemá to být spíš do toho klasického? Jo, v klasickém toho to děj. Tak. Kobl bych měl nahrabanej a rovnou můžu jít zpátky. Tak, a já to teda musím dělat taky v klasickém, co tak teda montánečko vidím. Já udělám teda ty. Já potřebuju ještě styky, do háje. Potřebuji podle mě 4. Máš dřevo? Hele, dřevo mám 8. No, hoď mi nějaký, já udělám. A jinak z toho... to sklo jsem právě, že musel dělat v tamtom. a sklo máš tady. Jo, parádička. Vidíš, to by mě třeba nenapadlo, že to musí dělat tam v tom krafťáku. Protože tím pádem v tom lepším baráku máme i lepší krafťák, chápeme se. Ano. Aha, mhm. Jo, máš sticky? Mám 2. Tak ještě musíme 2 teda nahrabat. Protože ty teď nemůžeš rozkrafťovat to dřevo. Jo, to je pravda. Takže my potřebujeme ještě 2 sticky, aby jsme teda mohli vykraftit dveře. Jo, potřebujeme dveře, no to bude trošičku na díl možná. Právě mi napadlo, že jestli by to nešlo nějak obilstít přes to kraftění a ono, jestli je to vyplý, tak to je docela blbý. Právě to nejde vůbec, já jsem tam hodil teda právě jako to dřevo, jako samostatný, aby se z toho aspoň udělali plenky a nešlo to. Takže ryb jako trošičku, jako je to vidět, tam je napsáno, že prostě z rybaření dostaneš sticky, no. Já už mám 1. O, paráda, já furt jsem nedostal žádný, já mám furt jenom vlnu. A další stick mám, tak jo, tak mi ho tady ten a jdem to teda vykraftit ten novější baráček zase ještě. To už bude teda $100. Paráda. Paráda, docela rychle to vykraftit. My jsme, ten dolarový barák to byl jakoby ten první, co asi? Ano, to byl ten první typu. Okej, takhle, jedno sklo nahoře. A 2 dřeva, ok, mám pozor, ale udělali jsme teda 2 dveře, to se mi celkem líbí. Tak, další recept $100 a 1 dveře dolů. A ještě potřebuji postel. Jakže se dělá postel? Postel máš tady. Jo, ty máš ještě jednu navíc. Mě to udělalo 2. Tak to je paráda. Protože oni po mně ještě jednu postel, no. A dobrý, hele, kompresovaný a tady dám teda ty kobly a máme to. Co to je? $100 barák a má se položit. Briky? Jo, na stone briky. Tak to je tady. Co jsem právě koukal, jako na co se to má právě pokládat. Tak schválně, ukáž to, na co přesně? Už se jde! Staví se to. Oh yes. To už je hodně velký. That's looking prettier. But still kind of small. I guess that's what a $100 house looks like. Ty hele, co si budem? Je Martine. No. Proč mám 63 Nether Star? Já taky. No to si se mi děláš srandu, ne? Nějak se to prostě ukázalo. Možná bug? Asi tak. Malej. Ale víš co, máme Nether Star, já se nestěžuju. Já taky ne, já jsem taky rád. No, jinak co si budem... Vypadá to dobře. No co si bude za $100, kdybych mohl v realitě mít takovýhle barák, tak já jsem spokojený. Kdo by nebyl? Já bych byl spokojený úplně parádně. Dobrá, takže co tady teda máme? Tisícový barák. Už děláme lidi tisícový barák. Na to potřebujeme 2 lapis bloky. 2 irony. 2 irony mám 3 irony u sebe, ale to je z těch robotů. Potom potřebujeme 2 kompresované cobblestony, 4 dřeva máme úplně v pohodě a 2 redstone bloky. A ještě postel a dveře. Dveře máme, potřebujeme postel, ještě udělat postel, no. Toho už bude trošičku víc. Ale takže tak... Takže musíme jít dolů tady? No já bych právě, buď jdeme do dolů, anebo já jsem teď chtěl jít za těma příšerama, aby jsme teda potom taky mohli. A jinak by the way koukám, že ten barák asi bude už s nether portálem. On právě na tom obrázku ten nether portál na tom je, takže to bude paráda, hej, na to se docela těším. Až tam budeme mít takhle právě ten nether portál u toho. To je super, si myslím. Já už můžu udělat možná teda ten redstone. A v podstatě možná můžeme udělat asi už ten lapis, viď, blok. Teoreticky můžeme, typu budeme muset použít ten compressing machine, co máme v tomto baráku. V tom druhém. No my máme i to v tom novém. Je tam? Jo. Hele. A mám 4 lapis bloky. Tak to je super. A 3 redstone bloky. Nice. Jinak já udělám teda jeden ten kompresovaný kobl. Já ti to tady hodím, tady máš. Děkuji ti. A co ještě potřebujeme? Teďko tu postel. Pamatuješ si, tak to musíme do tady toho $1. Tam dáme 2 plenky, 2 white wool, který jsem naštěstí měl u sebe, 2 prostě vlny. A mám 2 postele. 2 prostě vlny. Já jsem si sebral tady něčko kobl rychle. Tak. A... Co to je? To je prosím tě motorovka, která ničí kobl. Tady máš postava. Je to divný, ale ničí to kobl. Já reálně taky nechápu, jako kdo to vymýšlel teda, no. A dřevo máme, takže iron máme taky. Že máme vlastně všechno. Já už to tím pádem asi tady v tom dalším předpokládám. Jo, je to 4×4, takže tady v tom. Jo, a tady. Jo, ok. Postel, dveře, redstone bloky, iron bloky, no ty irony jenom, lapizový bloky, teďko ty kompresovaný, ty kobly a ještě sem teda dám teda ten oakwood a voila, máme 1000ový barák, úžasné je toto. Nice. No ale, když se do toho ale pustíme, do tohohle novýho baráčku, tak já myslím, že tady to můžeme dneska ukončit, lidi, vypadá to divně, jak mám takhle v těch rukách ty věci. Dneska jsme toho udělali hodně, uvidíme se příštího pokračování, kdy teda budeme už konečně craftit teda 1 milionový barák a 100 000ový barák, jako to většinou teda tak bývá. To už bude velký fakt jako crafting, hlavně půjdeme do nedru a bude to zábava. Dobrý, uvidíme se příště a zatím, čus. Ahoj.